Studijní a vědecká knihovna Hradec Králové připravila pro seniory týden nabitý exkurzemi, přednáškami a ukázkovými lekcemi s názvem Věk je jen číslo. Senioři si tak měli možnost poslechnout přednášku například na téma mýty ve výživě, podvody na seniorech nebo třeba absolvovat ukázkovou lekci práce na počítačích a ovládání chytrých telefonů. Smyslem projektu určitě bylo přitáhnout seniory do knihovny, protože určitě mnoho z nich je třeba samo doma nebo potřebovali by mezi lidi a my jim rádi tady nabídneme spoustu akcí, které knihovna dělá. S kamerou jsme se podívali na ukázkovou lekci práce na počítačích a chytrých telefonech. Senioři ukázali, že je nové technologie zajímají a věk tady naprosto nehraje roli. Některým účastníkům lekce bylo i přes 80 let. Jsem zvědavá na nové aplikace, o kterých se tady dovím, ke svému chytrému telefonu. No já jsem ho dostala jako vánoční dárek před 2 lety a tak doteďka ho čím dál víc používám. Bez něho si už nedovedu představit ten můj život. Studijní a vědecká knihovna bude v kampani pro seniory pokračovat celý rok. Bližší informace naleznou seniori na webových stránkách knihovny.